zápase Tipsport Extraligy ještě brankář nedokázal skórovat a tak jsme je otestovali. Tak je to složitý, on ještě člověk, jak se snaží to nastřílet rychle za sebou. Čekal jsem, že to bude trošku lehčí. Zvonila tyčka. Bohužel, když přišly ty pokusy, tak jsem to netrefil a trefil jsem je jednou tyčku. I goly padaly, ale uznat jsme je nemohli. Proč? Je to hrozně těžký, jenom aby ten puk doletěl na tu červenou čáru. Jak se dařilo prvním pěti brankářům při střelbě přes celé hřiště? Celé video i s výsledky najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.